Dobrý večer. Já se představím, já jsem Dagmar Haladová a tady v přístavu 7 vedu komunitní zahradu a vedu různé přednášky a workshopy se zaměřením na zahradničení nebo pak zpracování úrody. A dnes jsem vám přišla říct něco o naší komunitní zahradě. Naše komunitní zahrada se jmenuje Botanicula a je to zároveň takový zajímavý název, který nese i taková počítačová hra, takže když byste ji hledali na internetu, tak určitě zadejte zahrada Botanicula, protože jinak ji nenajdete. Takže, jak vlastně komunitní zahrada Botanicula vznikla? Byly tady na začátku dvě entity. Jedna obecně prospěšná organizace nebo společnost Elpida, která se zaobírá vlastně kulturou a vzděláváním aktivních seniorů, a pak nadační fond Agora. Ty se spojily a vznikl tenhle prostor, nejenom tato plovárna, kde jsme momentálně, ale i celý přístav 7, což je komunitní a vzdělávací centrum pro aktivní seniory. A ty se rozhodly, že vlastně by bylo dobré obohatit ty aktivity o pěstování prostor venku a prostě takový jako prostor no nejenom učeben, ale i venkovní. Takže vznikla Botanicula. Takhle to vypadalo úplně, jestli vidíte ten obrázek nahoře, takhle to vypadalo na začátku, někdy v zimě roku 2018. Zahrada byla postavena a tady dole vidíte už vlastně úplně první akci, která byla v březnu v roce 2019, bylo to první semínko. Takhle už se to pak začalo rozjíždět. Botanicula vlastně takhle slavila svůj vznik, nebo takhle slavila svoji otevření velkou zahradní slavností. Doufám, že je to vidět dobře. Zúčastnilo se hodně hostů a začínala se zelenat. Co to vlastně ta Botanicula je? Co je to ta komunitní zahrada naše? Jednak, když to vezmu zahradnicky, tak je to 9 velkých vyvýšených záhonů, 2 malé, čili 11. Je to pouze 50 metrů čtvereční zahradní plochy, což jakoby není moc. Kdo zahradničíte, tak víte, že to není úplně velká zahrada. Nicméně ten prostor je mnohem větší. Máme tam i velký ovocný záhon, máme tam terasu s posezením pro výuku, akce, posezení a takové to sdílení. Jsou tam i 3 kompostéry, které jsou určené jednak členům Botaniculy, ale hlavně i sousedům tady z okolí, aby vlastně mohli kompostovat. Máme tam hřiště na petánk, což je docela dobrá aktivita právě pro seniory, kteří vlastně se můžou dobře hýbat a zároveň je to taková spojující akce. Bohužel teda nemáme k zalévání možnost využít vodu dešťovou, protože tady ve všech těch budovách jsou vedeny svody dešťové vevnitř těch budov, takže není možné je využít. Čili vlastně při stavění té Botaniculy se rozhodlo, že budeme používat kapenkovou závlahu, aby jsme vlastně tu pitnou vodu alespoň trochu šetřili. Ale když prostě občas zaprší, tak není potřeba ani vlastně ji moc využívat, takže to je jako docela dobře. Jinak snažíme se kombinovat rostliny, máme tam keře, zeleninu, prostě bylinky, trvalky podle toho, co kdo nějak chce pěstovat. Jedeme v režimu přírodní zahrady, to znamená bez chemie, bez rašeliny a inspirujeme se permakulturou a i prostě provádíme nějaké prvky zahradní terapie. Takže teď mi to nejde. Pardon. Tak, tady jenom pár obrázků, vlastně, co se týče té zahrady v průběhu roku, jak to tak jako průběžně vypadá. Vlastně i v zimě je tam na co koukat od jara do podzimu. Máme tam vše i nejenom pro lidi, ale pro hmyz, ptáky a podobně. A teď k důležité části, protože zahrada samozřejmě není jenom o pěstování, když je komunitní. A to je vlastně
to naše gro, že nepěstujeme jenom vlastně ty výdobytky, tu zeleninu, květiny, ale pěstujeme hlavně mezilidské a sousedské vztahy v tom prostoru. A to znamená, že naše zahrada je otevřená 24 hodin denně, kdykoliv, nejsou tam žádné ploty, nejsou tam žádné přidělané lavičky, čili je to opravdu pro využití úplně každého, kdykoliv. Využívají to aktivně jednak obyvatelé Prahy 7, různí sousedé, anebo i kolem jdoucí, děti, seniori, vlastně kdokoliv, pejskaři. A ta zahrada je využívaná hodně i třeba pracujícími, co tady pracují na Praze 7, že si tam jdou třeba na oběd, na večeři, sejdou se na nějaký meeting. A hlavně samozřejmě je využívaná tady vlastně klienty přístavu 7, ale i členy té komunitní zahrady, což jsou jednak seniori, jednak sousedé. Za ty 4 roky, co tak nějak vlastně funguje ta zahrada, tak většinou máme tak kolem 12 až 20 členů, záleží na tom, jaký rok. Samozřejmě v době covidu to bylo zajímavější, takže jsme pěstovali i online a jakoby scházeli jsme se online a pak každý na nějakém záhonku, aby jsme se teda nesetkali, ale jako bylo to určitě velkým přínosem, protože ta aktivita venku byla fakt skvělá. Děláme tam různé přednášky, workshopy i s dětmi, třeba tady ze základní nebo mateřské školy. Vlastně sází tam i děti se Smiling Crocodile, což je organizace, která pomáhá prostě dětem s kombinovaným postižením. Takže je tam velká variabilita. Dělali jsme komunitní snídaně, samozřejmě různé slavnosti, dýňové, začátek sezóny, konec sezóny a podobně. Takže těch akcí je hodně. Vlastně v minulém roce na podzim jsme realizovali ještě jeden ten ovocný záhon, kde teda to bude zaměřeno spíš na takovýto trhání třeba těch rybízů nebo mochyní a podobně, takže zase prostě chceme tu variabilitu trošku rozšířit. A tak nějak. Tak a ještě tady mám pár obrázků vlastně z těch akcí. Tohle byla akce, vlastně ta dýňovka, kdy jsme vařili obrovský kotel, každý rok dýňové polévky. Vlastně zase se sejdeme. Takhle prostě vypadají různé akce, třeba pletení nebo prostě nějaké ty komunitní snídaně. Takže to je tak gro asi naší zahrady. Jinak, kdybyste měli nějaké dotazy, tak klidně se hned zeptejte. Tam, kde to je ta zahrada, jestli to je někde tady. Teda. Je to hned tady, vlastně tady přejít tady. Pokud nechcete jít po trávníku, tak tady takhle vyjdete a hned je to vlastně tady za růžkem. Jo, je to velmi blízko. Takže to je jako taky jako dobrý aspekt toho, že i klienti, kteří třeba mají nějaký problém s chůzí, tak prostě tady, když třeba jdu na nějakou přednášku, tak tam můžou třeba si strávit čas. Jo. A vlastně předtím, než ještě tady bylo tohle ten komunitní prostor té plovárny, tak to i suplovalo takový to místo, kde se ty lidi pak můžou třeba po tom kurzu sejít, popovídat si, protože to je taky, že jo, důležitá součást i tady vlastně fungování toho přístavu. Určitě, ano. Mě by zajímalo, jak to vlastně funguje, když to není opocené, že to je takhle otevřené, jak to jako, Já jenom jsem si uvědomila, že musím zopakovat otázku, jak to funguje, že to není oplocené. Tak, funguje to takhle. Mysleli jsme, že to bude horší, jo, na začátku, protože samozřejmě poučení nějak českou náturou jsme si říkali, že třeba ani ty lavice a ty stoly tam třeba možná nevydrží, jo, takže jsme jakoby tak nějak trošku jsme váhali, jestli je třeba nepřidělat nějakým drátem nebo něčím, jo. Ale vlastně se ukázalo, že jsme se mýlili, že prostě lidi to chtějí využívat. Jakoby je to prostor, kde samozřejmě nebudu říkat, že se občas nevyskytne nějaký problém třeba s tím, že tam někdo večer stráví déle času, než by měl a požije více, nevím, alkoholu, než by měl, takže samozřejmě třeba možná pro tady pro sousedy je to třeba takový, že si třeba řeknou občas, že to je problém, ale na druhou stranu myslím si, že jakákoliv lavička funguje podobně. A tady je ten prostor opravdu jako je využívan celodenně. S čím se potkáváme ještě pak třeba jako to, že třeba zmizí nějaká plodová zelenina, hlavně se to stává u zeleniny ovoce, které se i hned dá spotřebovat.
jo, jakože jdete kolem a i hned můžete něco sníst. Já si myslím, že často to třeba může být i taková jako ta dětská radost, že si třeba ty děti třeba utrhnou nebo tak. Takže já jako to vidím pozitivně. Samozřejmě někteří členové s tím mají problém a já vždycky všechny upozorňuji na to, že prostě nemusí vypěstovat to, co si zasadili a že to vlastně je o tom setkávání a nejenom o tom, kolik by si toho tak mohli odnést. Takže prostě taková situace. No. Jo, povídejte. To zeptat, jste říkala ty rašeliny, že jinak využíváte, tak využíváte nějakou jako zeminy a humusu a jestli si vlastně děláte vlastní kompost. Děkuju za otázku. Pán se ptal, že když nepoužíváme rašelinu, tak v čem pěstujeme, vlastně jestli si děláme vlastní kompost. Takže na to odpovím tak, nepoužíváme rašelinu samozřejmě z důvodu toho, že se plundrují rašeliniště a ještě se to musí sem dovážet. A my vlastně na začátku nám vlastně ty vyvýšené záhony byly naplněny zahradní zeminou. Samozřejmě, kdo znáte prostě a zahradničíte, tak víte, že si to prostě sedne a postupně to ubývá, že jo. Ta zemina, čili, nebo prostě ten substrát, nevím, jak to říct přesně. Takže my jednak si děláme teda svůj vlastní kompost, nicméně je to kompost, který se kompostuje tady a můžou do něj všichni vnášet cokoliv. Takže ho používáme, ale samozřejmě není ho dostatek a není asi úplně ideální třeba i pro nějakou zeleninu, protože nevíme prostě, jestli ty šlupky a tak dále, jestli to stříkané nebo ne. Takže ale používáme ho a používáme ho spíš třeba pod ty okrasnější nebo prostě pro ty kytky, pro ty keře. A jinak jednou vlastně teď minulý rok, vlastně po 2 letech, kdy už prostě ten substrát ubyl asi o 10 cm, tak jsme si nechali dovést vlastně kompost jednorázově 2 tuny a lítali jsme s kyblíčkama a plnili jsme opět prostě ty záhonky, aby bylo to. Nepoužíváme žádná hnojiva, čili ten kompost prostě stačil a když už náhodou někdo opravdu pěstuje, nebo pěstovali jsme i dýně, hodně ty žrouty, ty prostě jako plodové zeleniny, které prostě potřebují hodně nahnojit, tak to řešíme tak, že tam různě nějakými výluhy nebo žížalým čajem a podobně. Dobrý. Tak jo, tak moc děkuju za pozornost. To byla Dagmar Haladová a teď poprosím Míšu Dudáčkovou z Kokozy. Děkuju. Dobrý večer. Já jsem Míša a na rozdíl od Dáši budu mluvit víc obecněji a zaměřím se na to, jak vlastně komunitní zahrady zakládat, co udělat pro to, aby ve vašem okolí vznikla. A taky jsem tu prezentaci pojala i vlastně tak, aby se vztahovala k tomu tématu adaptace měst. A tím pádem, proč vlastně bychom chtěli, nebo proč bychom měli chtít, aby u nás v našem sousedství ta komunitní zahrada vyrostla. A budu se to snažit stihnout do těch 10 minut, i když bych o tom mohla mluvit třeba půl dne. A teď tedy se budu... Výborně. Já začnu trošku nějakou teorií, nebo vlastně něčím, aby jsem vlastně... I vám představila tu myšlenku, za kterou stojí Kokoza, a to je uzavřený cyklus sídla. V podstatě my v Kokoze se snažíme vysvětlovat tak tu komunitní zahradu, že v podstatě jsou tam nějaké 3 složky toho cyklu, které se snažíme uzavřít, protože nám dává smysl, abychom odpad měnili v poklad. Protože to tak ve skutečnosti opravdu je a teď nám to tady Dáša potvrdila, když mluvila o tom, že potřebují nakupovat kompost a že ho vlastně nemají dostatek. To kompostování ve městě, to každý z nás zná, respektive to, co do toho kompostu chcete hodit, ty biologické zbytky, které vám zbydou v kuchyni, a většina donedávna to házela do směsného odpadu, což nedělá dobře z několika důvodů, nebudu je tady zmiňovat, ale v podstatě to nejkouzelnější je, že vy umíte tenhle ten odpad v podstatě
využít, respektive zbavit se ho rovnou tam, kde žijete, nemusí nikam cestovat a stačí, pokud máte buď nějaké bytové řešení kompostování nebo na zahradě právě komunitní, třeba komunitní kompostér. Pak vám z toho vznikne ten kompost, to černé zlato, které vy v podstatě využijete k tomu pěstování, k té radosti jednak z toho, že si něco vypěstujete a té radosti z toho, že máte tu komunitu kolem sebe a můžete sdílet tu radost. A zároveň potom sklízíte ty plody, které, byť to není o nějaké potravinové soběstačnosti, ale v podstatě, já to budu mít později i v té prezentaci, ani jedno rajče není neúspěch, prostě radujete se z maličkostí a chcete nastartovat nějaký svůj pohled na to, jak vlastně, jaký je ten potravinový cyklus toho jídla, co jde k vám, jak kvalitní jídlo jíte a tak dále. Začínáte se vlastně víc o to zajímat. Takže to je vlastně ve zkratce uzavřený cyklus jídla, který my se snažíme prezentovat právě v těch komunitních zahradách. Co Kokoza vlastně dělá pro města, aby dosáhla toho, že má ten uzavřený cyklus jídla? Teda budujeme ty komunitní zahrady s mentoringem a to je hlavně proto, že spousta lidí má tu tendenci si komunitní zahradu založit a my mu pomáháme s tím, aby u toho procesu udělal co nejméně chyb, což znamená, že mu usnadníme tu cestu k té zahradě a tím pádem on z toho bude mít větší radost. Pomáháme s kompostováním, je to úplně to stejné. Vlastně radíme těm lidem, jak nejméně chybovat v kompostování a jak nejefektivněji ten kompost využít. A hlavně vzděláváme, to jsou oba dva ty případy, věnujeme se jak dětem, tak se věnujeme i těm komunitám konkrétním v těch zahradách, u těch kompostérů. Zase se budu opakovat, aby z toho vlastně měli radost. Těch 10 důvodů, proč městům svědčí komunitní zahrady. To je zase to téma právě, u kterého bych mohla strávit dlouhý čas. Takže já bych tady vzhledem k tomu, že se bavíme o nějaké adaptaci měst, zmínila právě to zmírnění dopadů změny klimatu. A úplně jednoduše to vztáhnu na to, že v té komunitní zahradě vám je prostě dobře. Je tam spousta zeleně a já jsem zakládala komunitní zahradu v Nuslích a jedna z těch výhod právě téhle zahrady je, že ono v Nuslích té zeleně moc není a v té naší zahradě je x vzrostlých stromů. Takže vy jako osobně cítíte tu velkou změnu, především přes celé léto, když tam po těch Nuslích chodíte, na těch chodnících vlastně není jediný strom, takže to sálavé teplo vás opravdu otravuje, vy nevíte prostě kam se schovat a přijdete do té komunitní zahrady a tam je prostě o 10 stupňů míň. A je to blažený pocit a vlastně se koukáte do té zeleně, do toho prostoru, kde prostě všechno roste, pučí. Takže tam vlastně každý si myslím, že pocítí to, proč je ta komunitní zahrada vlastně přínosem pro to město. A proč bychom teda měli tu komunitní zahradu ve městech mít? Nejen teda v časech klimatické změny. Myslím si, že o tom bude hodně, nebo se toho dotkne určitě tady Tereza, která bude mluvit po mně, proč je vlastně zeleň ve městech důležitá. Já jsem tady vypíchla v pár bodech vlastně to, co asi napadne každýho, že prostě to je to klimatizace, čistička vzduchu, zvlhčovač vzduchu. Je to nějaká přírodní dekorace, která vám prostě zase pohladí vás na duši, když se kouknete na něco zeleného. Je to i ten zdroj potravin v našem případě v komunitní zahradě. I když není nějaký soběstačnosti, tak pořád je fajn, že jdete a přesně můžete si utrhnout bylinku do polívky a nemusíte daleko chodit a tak dále. A tady mám nějaký citace, co přináší nebo co by měla přinést komunitní zahrada občanům Prahy 5, protože tam jsme v minulém měsíci dělali dotazníkové šetření. Takže vlastně je to takový ten opravdu sousedský pohled, proč by ta zahrada u nich měla vyrůst na té Praze 5. A teďka konečně se dostávám k tomu tématu, o kterém jsem chtěla mluvit, a to je založení komunitní zahrady.
Určitě nejjednodušší, když chcete v komunitní zahradě začít pěstovat, je se podívat, jestli náhodou ve vašem okolí už nějaká zahrada není. Takže navštivte mapko.cz, které Koko zaspravuje, a tam se můžete podívat a podívat, kde je taková zahrada umístěna, a vlastně se minimálně inspirovat, anebo se rovnou zeptat, jestli se můžete stát členem. A pak tu máme desatero komunitních zahrad, jak vlastně si tu takovou zahradu založit. A jednak tohleto desatero najdete u nás na Kokozím blogu, takže jsem to právě dál už nerozvíjela, budu o tom teďka jenom mluvit, zase ve zkratce. Budu se věnovat tomu, jak najít to správné místo, protože si myslím, že to je opravdu klíčové a vlastně je to takový základ toho, na co se všichni sousedé, když k nám přijdou pro radu, tak nás se na to ptají. A trošku se zmíním o to, jak to spočítat, protože samozřejmě peníze jsou až na prvním místě. A pak se klidně vrátíme ještě k něčemu dalšímu. Kde všude ta komunitní zahrada může vyrůst? V podstatě já, když jdu Prahou, tak na každém místě potkám nějaký jako plácek nebo v parku místo, kde bych si dokázala představit, že by ten záhonek mohl stát. Určitě, co tady teďka nenajdete, tak je poučka, že tu komunitní zahradu by ty sousedi měli mít zhruba 5 až 10 minut od svého domu, protože nikomu se nechce docházet do zahrady, která je příliš daleko. Vy tu zahradu budujete pro ty sousedy, kteří žijí v okolí, aby si k tomu místu našli ten vztah správný, tak by tam opravdu měli chodit často, a to znamená, že musí být v docházkové vzdálenosti. Ale může to v podstatě být nějaký zapomenutý pozemek, brownfield, může to být nějaký vnitroblok, proluka. Teďka se bavíme i s nákupníma centrama, že mají okolo sebe pozemky, které jsou nevyužitý, a právě jak tam chodí spousta lidí, tak v podstatě, že by mohla komunitní zahrada vyrůst tam. Vznikají komunitní zahrady na střechách, v zahradách příspěvkových organizací městských částí třeba nebo měst, typicky třeba domov důchodců, základní školy. Takže těch míst je vlastně spousta a hodně záleží na tom, jaké konkrétní funkce ta zahrada má sloužit. Protože, jak Dáša říkala, ta primární funkce toho, že tam něco pěstujete a sklidíte, tak to asi si dokáže představit každý, ale v podstatě ještě důležitější je taky to, co zmiňovala, a to je to pěstování těch sousedských vztahů. A vlastně to komunitní, co se na té zahradě odehrává. Ona tady zmiňovala spoustu těch aktivit a hodně zajímavý pro lidi je právě relax a činnosti, které se točí kolem jídla. Jídlo lidi spojuje, na těch zahradách je to hodně oblíbený, opékání buřtů, grilování, dělání různých restaurant day, zažít město a tak dále. To jsou všechno aktivity, které jsou velmi jednoduché a v podstatě máme velmi jako pozitivní odezvu právě na to, že takováhle akce, když se uspořádá, tak je to vlastně, jak se ty sousedi poznají a tak dále, takže to je vlastně super. Tady jsem měla krátké představení o Kokoze, ani jsem se nestačila zmínit o těch financích, ale už můj čas vypršel, takže pokud se nebudete zlobit, klidně mi položte nějakou otázku, já na ní spíš odpovím, myslím si, že to bude takhle jednodušší. Tak děkuji. Tak ano, tamhle. Jak to s financema? Jo, výborně, děkuji. Jak je to s financema? Tak každá zahrada samozřejmě by měla mít finance udržitelné, což znamená, že jednak se musí nejdřív ptát ta skupina lidí, co tu zahradu zakládá, co mě bude stát tu zahradu založit, a pak co mě bude stát tu zahradu nějak udržovat. To založení té zahrady samozřejmě je o nějakém počtu truhlíků, o tom, jestli potřebujete tu zahradu oplotit nebo ne, potřebujete komposter, nějaké nářadíčko, potřebujete nakoupit zeminu a tak dále. V podstatě my v Kokoze máme nějaký základní rozpočet, který vždycky těm zájemcům umíme připravit, a hlavně, co je důležité, je připravit je na ten provoz.
protože tam vlastně jsou některé ty fixní náklady, které umí být občas, nebo umí zamávat s tím rozpočtem a je třeba s nimi počítat. A takže vlastně učíme tu komunitu, aby si připravovala ten rozpočet na další rok a věděla, jak se třeba nastavit členství. Protože na to se nás taky hodně často ptají, jak vlastně vysoký má být ten členský poplatek nebo prostě poplatek za to pěstování, aby to se nám to jako aby nám to vyšlo. A samozřejmě každá zahrada to má prostě jinak a je potřeba sečíst si všechny ty aktivity, vyhodnotit si finančně a pak se ptát teda, kde na to budu brát ty zdroje. Což nemusí být pouze finance. Může to být lidská síla, může to být podpora z města, z městské části, může to být podpora materiální, takže nemluvíme jenom o jakoby penězích jako takových. Můžu poprosit o nějaké konkrétní čísla zhruba? Jo. Kolik jsou zhruba čísla členského poplatku? Jak říkám, je to hodně různý, ale řeknu příklady, který znám z těch komunitních zahrad. Tak u nás v komunitní zahradě v Nuslích, v Matislavce, tak tam to členství, pokud si dobře vybavuju, je buď 600 nebo 800 korun. Je to kvůli tomu, že jednak jsou tam povinné brigády, takže vlastně vy tam nějaký jakoby ty finance odpracujete a zároveň ta zahrada je řízená tím spolkem, který vznikl po té, co vznikla ta zahrada. Takže tam má jakýsi jako polštář toho, že se vždycky o tu zahradu někdo postará, že tam je ten spolek. Ale pak funguje třeba komunitní zahradě Vidimova, kterou zakládala Kokoza a vede, nebo dlouhá léta ji vedla Anička Černá, která to opravdu vypilovala do úplně jako detailu, kdy v podstatě mají to členství rozdělené na několik kategorií. Od toho, že vy chodíte jenom do té zahrady a vlastně ji využíváte, až po to, že tam pěstujete, kompostujete, můžete si ji vlastně jakoby propůjčit pro nějakou akci a tak dále. A to jsou hodnoty kolem jako dvou tisíc něco a třeba 2500 korun. Jo. Ročně. Mluvíme o sezóně vždycky. Tak. Ano. Ano. Třeba nějaký konkrétní příklady toho, kolik stojí to zařízení celý, jestli to máte jak třeba nevím, na metr čtvereční přepočtený, že jo, protože každá ta zahrada je velká. Jo, jestli máme napočtený, kolik to stojí v pořizovacích nákladech teda. A jestli to umíme spočítat na metr čtvereční. My to máme napočtený na metr čtvereční, ale je to nějaký odhad, který je na takzvanou standardizovanou zahradu. Protože vy musíte prostě vždycky vědět, kolik tam dáváte toho vybavení. A to je vlastně to podstatné, protože to je to nejdražší. A pak záleží hodně na tom, jestli tu zahradu oplocujete a jestli si ji zakládá komunita, anebo do toho počítáte ještě lidskou práci, že ji postaví. No a když bych řekla příklad vyloženě jako konkrétní nějaký ceny, tak třeba ta naše zahrada v Nuslích, tak ta vznikla i s prací, s tím, že tam bylo instalováno 20 vyvýšených záhonů, tak stála zhruba 250 tisíc korun. Jestli to takhle stačí. A jinak v podstatě to vybavení, které si tam dokážete spočítat, když půjdete na náš e-shop, tam si najdete, kolik stojí naše záhony, kolik stojí komposter, co budete dál potřebovat. A suma sumárum to nějakou částku dá, no. Ano? Mě by ještě zajímalo, mě to trošku tady odpočení. Ano, dobře. Já se budu snažit. Vlastně mistře v kompostování, nebo aspoň v tom, jako jak by se to správně mělo dělat, tak mě zaujalo vlastně v té předešlé prezentaci, že třeba se bojí tam dávat zeleninu, protože neví, čím je stříkaná, nebo jak vidět ty zbytky, tak jako by to mě třeba vůbec tím nenapadlo. Že by to mohlo kontaminovat tu půdu, ve které já pak budu pěstovat co své rajče. Tak jestli, jako... Takhle. V Kokoze máme Kristýnu a to je kompostovací guru. Takže to je dotaz pro ní. Já bych řekla, že prostě chemie je chemie a některé ty prvky v té půdě zůstávají, že Dášo? A prostě ty, co tam nechci, tam asi evidentně bohužel zůstanou a já se jich vlastně neumím zbavit díky
těm chemikáliím, co v těch postřicích jsou. A ty já nechci potom dát do další jako ty svý půdy, kde já pestuju v přírodním stylu. Takže úplně tak, jako tam nechci dávat žádný živočišní zbytky, tak tam nechci dávat žádný tady ty kontaminovaný vlastně plodiny, které můžou být zasaženy nějakým, a to není vlastně jenom nějakýma chemikálima, což není. Takže v podstatě, anebo to umejt, jo, já třeba si, jo, když si koupíte citrony, no, když si koupíte citron v obchodě, tak první, co musíte udělat, je, že z něj musíte smít ty pesticidy, že jo, když nejsou bio. A ty bych stejně umyla. Takže, tak no. Dobrá. Ano? Potom ještě bude asi nějaká diskuze, že jo, tak já to chci zabít úplně, ale ale jako z toho pohledu teďka městské části, která vlastně podporuje botaniku, že jo, a takhle nějaký granty, když mikrodáváme, rádi, máme i na to sympatické, rádi to podpoříme, jo, a vždycky narazíme na ten plot, jo, doslova, jo, protože většinou ty zahrady jsou dveřmi prostoru a my neradi děláme ty bariéry, neradi stavíme, jo, a uzamykáme to. Vys teďka v parku vody, co tady s paní Malcovou připravujeme, tam taky prazelenina, tady naše velká tmutí zahrada, skvělá věc, funguje to perfektně, ale vždycky i podobně jako na Štvanici teďka přijdou s plotem. Jo. Teďka pominu to, že to zápolují území, ale plot je prostě, to je jako problém, protože najednou z toho děláte privátní v nějaký komunitě, jenom prostor a ostatně to uzavíráte, ačkoliv oni řeknou, máme to otevřený, můžete vstoupit, tak to vytváří tu psychologickou bariéru. Jo. A jenom jestli je nějaký recept, vím, že není, jo. Tady to třeba funguje, že to je novostavba, nová zástavba, je to zase pod oknama, lidi nadávají kvůli hluku, ale jestli existuje prostor, nebo jestli vyradíte, doporučujete nějaký prostor těm partnám, kteří chtějí zakládat komunitní zahrady, aby prostě nešli do toho jako ztracenýho boje s tou uzavratelností toho prostoru. Že to mi třeba potom... Já teda zopakuju nějak zcuknu tu otázku a vlastně se ta otázka týkala toho, co s oplocením, protože oplocení je to velké téma a tak jestli máme nějaký návod na to, jak se k tomu postavit. No, tak je to velké téma a my jsme teďka aktuálně řešili nějakou komunitní zahradu pro město Říčany a na tomto jsme se zasekli. Protože v podstatě podle územního plánu ve městě Říčany vy nepostavíte plot vlastně vůbec nikde. A je to vlastně otázka pro toho zakladatele nebo zadavatele, který chce tu komunitní zahradu zřídit, protože a vlastně nebo té komunity. Protože vy nemůžete nikomu něco vnucovat a říct mu, buď to budeš mít oplocený, anebo to nebudeš mít oplocený. Tak ty lidi, co tam budou chodit, se musí říct, jestli jsou komfortní s tou situací, že by tam to oplocení nebylo. A když se žene to komunitu, která s tím bude komfortní, že to oplocené nebude, jako třeba tady nebo u nás v Nustých, protože tam dlouhá léta plot nebyl a teď se tam právě z psychologického hlediska plot dal. A ne, že by to úplně pomohlo té situaci, tam se vlastně dával kvůli tomu, že ta komunitní zahrada vznikla ve vnitrobloku, který dřív sloužil jako prostor pro, dejme tomu, ty lidi vlastně z toho bloku, těch jednotlivých vchodů. Ale postupem času se z toho vlastně stalo parkoviště. A oni tam začali parkovat ty auta, a to bylo vlastně v momentě, kdy já jsem tam přišla a řekla jsem si, vlastně nebylo by zase lepší tu funkci toho, že sem budou chodit lidi místo aut jako vrátit. Ale samozřejmě parkování je v Praze problém, takže my jsme udělali to, že jsme si tu plochu rozdělili. Čas jsme dali na zahradě a čas jsme nechali autům, což zafungovalo. Ale vždycky tam máte ty ojedinělý případy, kdy prostě to auto třeba zajelo na tu část, kde ta zahrada byla. A dost to vlastně tu skupinu těch rezidentů nebo těch spřátelených lidí i z té zahrady, nemuseli to být členové, ale i opravdu jenom lidi, kteří souznili s tou myšlenkou, že tam bude zahrada, tak je to jako štvalo. A měli jsme tam pár, a opravdu řeknu, jeden nebo dva incidenty, kdy opravdu toto auto vošklivě odneslo. A zároveň, nic se mu nestalo, prosím vás, jo. Tak. A vlastně i kvůli tomu, že jsme prostě řešili to, že to tam bylo jako poježděný, pak se nám tam zaparkoval jeden vrak, který a tak dále, takže to jsou prostě takový příklady, že si prostě řeknete, a nebylo by teda lepší psychologicky i dát se nějaký plůtek, který by prostě těm lidem řekl, tady je jeden prostor a ten má nějaký pravidla
a my bychom rádi, aby si je dodržoval a tady jsou vypsaný a ty se prosím podle nich chovej. Vlastně tam není ani žádný zámek, je tam jenom západka a vy tam kdykoliv můžete vejít. Takže to není opravdu o tom, že by to bylo privátní, ale jenom to říká o tom prostoru, že se v něm máte chovat jinak, než se chováte tam vedle, za tím plotem. Takže to je hodně o té psychologii. Proto i my v Kokoze říkáme, že vlastně tu komunitní zahradu, když to chce ta komunita oplotit, že je vlastně lepší to oplotit, protože ty lidi by pak byli zklamaný, pokud by tam to oplocení neměli a chtěli by ho. Že tam vlastně dochází k těm určitým situacím, který tady Dáša taky popisovala, a mohlo by je to jako odradit. Ale pokud se najde skupina lidí, který by to nevadilo a řekli by si, OK, my chápem, že to, co zase jen tak nemusíme sklidit, OK, my jsme s tím prostě, že se tady vyskytnou lidi, kteří třeba nejsou ani členové komunity, a vlastně dobře, nemůžeme si to oplotit, tak tady prostě oplocení nebude a jsou s tím fakt v míru, tak prostě postavme komunitní zahradu, která ten plot mít nebude. Ale hodně to záleží na té komunitě, která tam bude chodit a jaký aktivity tam chce dělat. Tak děkuju. Míša Dudáčková z Kokozy a teď bych pozval Terezu Mácovou projekt 4Y, prosím. Děkuju. Říkám teda, až se to spustí všechno. Tak, jo, děkuju. Tak. Moje jméno je Tereza Mácová, jsem krajinářská architektka a chtěla bych vám dneska k tomu tématu adaptace měst říct trošku jakoby z toho obecného úhlu pohledu. Já moc nevím, kdo z vás má tady nějaký přístup k vnitrobloku, tak můžete se přihlásit, kdo má třeba vnitroblok? Abych tak, no tak to je dobré. A nebo kdo má třeba vlastní terasu nebo balkón, abych věděla. Takže to může být vlastně zajímavé takhle pro všechny. Dobře, tak děkuju. Tak já to tady tím směrem zaměřím, co vlastně v tom městě můžete, pokud máte nějaký vnitroblok, tak nebo nějaký balkón, anebo třeba jenom římsu, tak co vlastně pro to můžete dělat, abyste se tam vlastně cítili líp a trošku ovlivnili to svoje mikroklima, který vlastně v součtu pak dává to klima. Vnitrobloky se vlastně dají svým způsobem chápat jako nástroj chytrého města. Vlastně když my si řekneme, že základní klimatizační jednotkou v tady té mý prezentaci je strom, tak vlastně tím myslím to, že vlastně dospělý strom dokáže vyprodukovat vlastně tak dobré klima, stejně tak jako 10 klimatizačních jednotek, které máme třeba v nějaké místnosti. Co je vlastně komplikací třeba u nás ve městech je to, že oni byli založeni před 100 lety a za těch 100 let se událo spoustu událostí a vlastně ta společnost se vlastně posunula hrozně, můžeme říkat, i dopředu. Třeba tady ten strom jsem vybrala ze Street View, který je na malé straně. Takových stromů je opravdu velmi málo v dnešní době a v podstatě oni už nedorůstají do takovýchhle proporcí. A to je v podstatě důvod, proč my se teď začínáme trochu jakoby o to starat a hledat nové cesty, co se děje a proč to tak je a jak vlastně tohle to můžeme změnit. Kvůli tomu, že vlastně tím, že to klima momentálně zažíváme v tom, že jsou mnohem větší výkyvy počasí, buď je velké vedro, anebo jsou přívalové deště. A s tady tím my se musíme nově jakoby vypořádávat a ty stromy nám k tomu ohromně pomáhají, jak vlastně v tom městě vlastně žít a aby nám tam bylo příjemně. Ten důvod, proč vlastně nedorůstají takovéhle velikosti v dnešní době, je především kvůli tomu, že je mnohem víc sítí pod dlažbou. A druhá věc je i to, že všechny budovy se staví už nově jakoby větší, to znamená, že akumulují větší teplo a vlastně i na těch silnicích, na těch cestách se pohybují více aut, kterým se vlastně přizpůsobuje ten veřejný prostor. Tím pádem ten prostor pro život se vlastně dost smrskává a my bychom potřebovali
ho tam zase zpátky dostat, aby jsme se tam my lidi cítili líp. Ty stromy a vlastně obecně vegetace způsobuje to, že to ovlivňuje vlastně nějakou teplotu. Tady to je v podstatě snímek z termokamery, kde je zjednodušeno, jak v jeden den je jakoby teplotní rozdíl ve středu města. Tam vidíte Holešovice, kde se teď nacházíme, takže my jsme vlastně součástí toho tepelného ostrova. Tady je mnohem tepleji než na okraji Prahy a je to právě způsobené tím, že vlastně tady není dostatek dostatek těch vegetačních ploch, které by to dokázaly nějakým způsobem trochu schladit, a zároveň je to tím, že vlastně ta energie, která se koncentruje ve středu města, jako jsou automobily, výstavba nových budov, a tady ten ruch vlastně produkuje velkou teplotu, a my bychom potřebovali vlastně ho nějakým způsobem trochu zase jakoby ochlazovat, tady to jádro. Další, co mi přijde na tady tom snímku hodně zajímavý, je to, že je to teďkon ten rozdíl třeba nějakých 2 stupňů Celsia, tak vlastně ta tendence je taková, že ty rozdíly jakoby narůstají s časem, takže je dost možné, že třeba za 10 let už to bude ještě větší, pokud se tomu nebudeme věnovat, ten rozdíl teplotní. Tady pro představu máme snímek z termokamery, abyste si dokázali představit, jaký je to rozdíl, když tam ten strom je a když ne. Vlastně ta modrá část tady v této ploše dopadá stín stromu a ta termokamera to zachytila, že tady je třeba 30 stupňů Celsia a tady, kde je zpevněná plocha, která je standardně v centru měst, tak tady je vlastně 60 stupňů Celsia. Takže ten rozdíl dokáže být opravdu obrovský. Tady pro příklad je zase plocha vlastně zadláždění a trávníku a tam ty modré plochy, to je opět stín nějakého stromu. A vlastně na tady tom si můžete všimnout, že to, kde je rozpálená ta dlažba na nějakých 40 stupňů, takže vlastně ten trávník to nedokáže jakoby absorbovat, nedokáže to schladit. Takže vlastně v tomto je nám ten trávník dost k ničemu. Že trávníkové plochy jsou vlastně strašně náročné, protože tam velmi se odpařuje ta voda a nedokáže to ochladit to okolní prostředí. Naproti tomu nějaký zelí, když to takhle jako hodně zjednoduším, nebo nějaká jakoby trošku vyšší vegetace, už je na tady tom mnohem líp. Tady vidíte zase, že ty vysoké teploty, 53 stupňů na neobdělané půdě a v kontrastu vlastně vegetace, která je třeba jenom 30 cm, což vlastně od toho trávníku není zas tak velký rozdíl, tak tam vlastně k těm teplotním výkyvům tolik nedochází, tam je to třeba změřené tady v tomto případě na 23 stupňů Celsia, což je vlastně docela příjemné. To znamená, že v podstatě takovýhle typ vegetace už má nějaký význam, jako s ním dál pracovat. Tady jsem vám chtěla ukázat, jak by vlastně mohlo vypadat takové chytré město, které dokáže vlastně absorbovat tu vodu a ve chvíli, kdy je velké vedro, tak ji dokáže odpařit do toho prostředí, zároveň tím vlastně nezatěžuje kanalizaci a vlastně v tom výsledném bodě ve chvíli, kdy jsou velké přívalové deště, tak vlastně ani nezatěžuje řeky, tím pádem vlastně se snižuje i nějaké povodňové nebezpečí. Takže to funguje na obě dvě strany, jak v tom období toho tepla, tak v období vlastně, kdy jsou třeba právě ty přívalové deště. Tady je taková optimální kombinace vlastně těch vyšších rostlin do těch 30 cm. Pak jsou tady vyšší keře a pak jsou stromy. Takže to jsou takový tři. Tak a teďkon co můžete udělat v tom vnitrobloku. Vlastně ve chvíli, kdy váš vnitroblok je zcela zadlážděn, tak a jste v Praze,
Já to nemám prověřené i v jiných městech, ale pokud se nacházíte v Praze a váš vnitroblok vypadá nějak takhle, tak se můžete zaradovat, protože přesně takovýhle projekty, kdy vlastně vy to proměníte v nějakou jakoby zelenou oázu, tak podporuje, buď to podporují přímo městské části, anebo to podporuje hlavní město Praha a vlastně na tady to můžete dostat ještě finanční dotaci k tomu, když vy se rozhodnete, že teda nejenom chcete mít krásný dvorek, ale že chcete, aby to ochlazovalo to prostředí. To je vlastně stejný dvorek, který jsme realizovali, nebo navrhli, my jsme ho konkrétně nerealizovali, jakože bychom tam vysazovali rostliny, škoda nám. Dvorek, který jsme navrhli vlastně tady právě na Letné, kde vznikla takováhle zahrada, kde jsou různá taková drobná zákoutí, kde si můžete dát třeba židličku, když nechcete zrovna si povídat se sousedem, ale chcete si vypít kafe nebo si dát cigárko. A pak jsou tady vlastně, pak je tam taková větší plocha, kde vlastně se můžete ze sousedy potkávat. A to všechno je vlastně zasazené do nějaké takovéhle vegetační trošičku buše, kde vlastně tady vidíte ty rostliny, zase jak jsme ukazovali u chytrého města, jak to bylo ve Švédsku, tak to vlastně můžete udělat s tím svým vnitroblokem, že tam vlastně kombinací těch rostlin, těch vyšších, pak jsou tady keře, kterým to bude chvíli trvat, než zase dorostou třeba do té velikosti až těch 2 metrů. A stromy tady v tady té konkrétní situaci nemáme, protože jsme na ně neměli prostor. Takový vnitroblok vlastně můžete pak vybavovat všichni dohromady svým způsobem, už to může být i komunitní, stejně jako nějaká komunitní zahrada a vlastně tady se povedlo, co všechno se našlo u těch obyvatel v domě, tak vlastně jsme to tam potom využili, takže oni si to vlastně sami i zabydlili, není to jenom všechno své vole architekta, ale je to vlastně taková fúze. Což se mi na tom hodně líbí. Takže třeba ta umyvadýlko je úplně rozkošný. Tady je potom pohled z druhé strany, že třeba co jsme tady řešili, je, aby jsme nezastínili zase okna třeba sousedů, takže vlastně podél toho okna, aby to tam bylo čisté, aby se to tam dalo dobře uklízet a vlastně ta vyšší vegetace je až potom trochu dál. Na tady ten vnitroblok se podařilo sehnat vlastně nebo získat dotaci od hlavního města Prahy a v podstatě všechny ty vegetační plochy dotace dokázala pokrýt a v podstatě to byla zhruba polovina rozpočtu, protože jak tady už ženy naznačily, tak v podstatě to vybavení je to nejdražší, co vlastně na tom stojí, ale to je vlastně ten důvod, proč tam ten člověk jde, aby si měl na co sednout. A to už potom museli zasponzorovat vlastně přímo ty obyvatelé toho domu. A tady vidíte, jak hned těsně po té realizaci už to hojně využívají na setkávání. Další takový krátký příklad je třeba, když máte parkovací plochu a chcete ji jenom trošku oživit, tak i tohle to za to stojí, že tam vlastně můžete vytvořit nějaký jenom koutek, kde to může být vlastně pro ty sousedy nebo pro to setkávání, nebo když si chcete dát nějaké když si tam chcete dát svačinu, tady vlastně vidíte, že zase je to úplně zadlážděný dvorek a jenom takovýhle malinké jádro, ale tím, že tam jsou ty stromy, tak zase naopak vlastně jsme šli jakoby nahoru a na té vertikále vlastně probíhá nějaké to schlazování nebo to zlepšování mikroklima. Ale v podstatě i takovýhle pruh jakoby má smysl dělat. A tady mám takový bonus ještě nakonec pro lidi, kteří by si chtěli třeba dát něco na svoji terasu, jako velkou nádobu a dát tam menší strom, který jim bude schlazovat tu terasu a bude se jim tam dobře žít. Tak třeba tady to je druh okrasné jabloně, kterou mám moc ráda a ona vydrží hodně extrémní podmínky, což potřebujem vlastně na těch terasách, kde je třeba hodně větrno a je tam velká expozice světelná a to znamená, že tam často třeba ty stromy namrzá, jako třeba nevydrží, tak třeba tady to je taková krasavice, která
která vlastně během celého roku je takhle proměnlivá, že na jaře krásně vykvete, pak se olistí a začnou jí zrát jablíčka, pak na podzim, to bohužel není vidět v tom kontrastu, pak se ty listy zbarví do červena, když opadají, tak jí zbydou jenom ty jablíčka. Ve chvíli, kdy tady to uděláte třeba v Dejvicích, to se nám potvrdilo, tak máte postromku. Protože tam je tak málo jako ovocných stromů, že ty ptáci vlastně se na to svítají, úplně to roztrhají. Takže zase je to dobrý to dělat spíš jako dovolit si tady to kolem nějakých oblastí, kde ty ptáci mají co jíst, nebo jim tam dát třeba krmítko. Myslím, že by to taky mohlo pomoct. Ty majitelé v Dejvicích, kam jsme jim to dali, tak ty to poctivě ostřihovali ty plody a to mi přijde teda škoda. Dalším takovým keřem může být třeba dřín obecný, který je typický pro naši krajinu a zároveň jako vám může nabídnout krásné květy třeba hodně brzy na jaře. Takže to je taky další takový tip ode mě, který zvládne náročné podmínky. A potom třeba z toho spodního patra, kdybyste si chtěli udělat něco na terase, třeba jenom do truhlíku, anebo právě do takového vnitrobloku, tak to je třeba taková moje oblíbená kombinace. Není vždycky dobrý třeba dávat tam moc těch druhů, ale třeba tady to je výborný, protože třeba ty trávy, ta pěchava, tady ten druh, si dokáže šáhnout pro vodu až 8 metrů hluboko. Dokážete si to představit, že jedna takováhle trávy kravička se opravdu jako dá tu práci a jde takhle do hloubky. Třeba tady ta šalvěj v té kombinaci, jak to vidíte, tak ta je třeba taky zajímavá, protože jako jedna z mála trvalek vlastně kvete hodně dlouho, dokáže kvíst až 3 měsíce v kuse, to taky jako není úplně obvyklé, takže to je taky dobrý tip. A ten rozchodník, který teda vydrží hodně, hodně velký sucho taky, tak ten je třeba potom zajímavý na podzim a můžete si ho dávat třeba do nějakých vazeb na zimu. Takže to má ještě takovejhle. Tak a to je z mého bonusu všechno. Tak. Co jsme? No, tak jsme krajinářští architekti 4Y a já vám to možná teda potom napíšu, ale no, když vám to vysvětlím, tak vy si to určitě dobře zapamatujete. 4Y znamená jako 4 stromy, které se dřív vysazovaly na křižovatky cest. A mně se tady to spojení hrozně líbí, protože tady to pochází z baroka, kdy vlastně ty stromy se takhle vysazovaly. A vy už jste z dálky věděla třeba, kde bude změna směru. Takže vlastně se takhle používaly vegetace i jako pro navigaci. A to mně přijde úplně úžasný. Takže 4 stromy, když si zapamatujete a napíšete 4Y do Google, tak vám vyběhneme. Máme právě dvoreček a mě to zaujalo, že dotace a takový. To je určitě zajímavé. Výborně. No hlavně tam nesmíte mít trávník, to právě není pak přeměna. Vy potřebujete z toho betonu, to potom je vám uznáno. A dostanete spoustu bodů na té dotaci. Je to takhle vedené. Tak. Změna sekovacích poměrů a můžete to dostat i od nás, od radnice, na to příspěvek. Jednou ročně máme otevřený grantový řízení. Jste skvělé. Máme speciální jako peněženku na vitrobloky. Můžete porovnat různé dotace. Řízení a kdy to je? No to budete říkat. No, nebo... Já se ještě zeptám, jak tam na těch fotkách bylo vždycky jako těsně vedle toho domu, třeba ty rostliny. My to teď taky řešíme u nás, že vlastně kolem domu máme popraskaný beton a potřebujeme to opravit, ale právě to potřebujeme dát nepropustný, aby nám to nevsokalovalo a nevlhlá nám sklepy. Tak já nevím teda, jestli... Pojďme na ty sklepy se podívat. Tady to možná trošku bude vidět. Na vlastně po celém tom obvodu tam nikdy vlastně ty rostliny nedojdou a vždycky je dobré tam počítat s nějakýma minimálně 30 cm plochy, kde bude třeba minimálně štěrk. Tady v tady tom případě vlastně předcházela úprava právě od vlhčení těch sklepů, takže vlastně tam nejprve oni sejmuli tu dlažbu, udělali výkop do hloubky 1 metru a tam dali vlastně nopovou fólii po obvodu a k
tomu se to teprve přihrnulo a tam my jsme, ono to tady trošku jde vidět, ale je to velmi rozrastrované. Tady je vlastně linka té folie, která je třeba, nevím, centimetr výš než ta okolní dlažba a vlastně ty rostliny nejdou až k fasádě, si můžete všimnout, takže... To je zbytečný. To nepotřebujete. 30, jako 5 metrů ne. A na to by byla dotace. No můžeme, no. Tak samozřejmě, když nám to zaplatíte, tak my vám zařídíme všechno. Ale není to těžké. Můžeme vás propojit třeba s těmi na Praze 7, s tím vnitroblokem a třeba se jich můžete na to vyptat. A oni to si to taky zvládli sami. Takže jo, všechno je možné. Oboje. A je teda poskladaný, takže vlastně je celý vybetonovaný nebo něčím prostě vylitej. A zajímalo by mě, jestli byste se jako pokoušeli pozelenit něco takového, kde jako není v podstatě žádný, no jasně, že tam je světlo, ale prostě tam není třeba přímý sluneční světlo. Nebo není až dole. Já jsem si uvědomila, že jsem vůbec neopakovala ty otázky, že jsem to celý prostě zkazila. Takže teď napravíme. Takže vaše otázka je, jestli se dá i na zabetované ploše, kam nesvítí přímý sluneční svět. Takže jakoby není to zastřešené. Je to tak? Prší tam. Tak vy slunko úplně nepotřebujete. Stačí, když tam dopadá jako přirozená vláha, to je jedna věc. Druhá věc je určitě pro vás bonus, pokud se můžete propojit s zemí. To znamená, že když dáte pryč ten beton, tak abyste tam se mohli jako s ní spojit. Pardon. Tam jsou ty sklepy. No tak potom máte možnost ve chvíli, kdy si zjistíte, jakou mají nosnost ty stropy, tak tam můžete dát vlastně velké nádoby, ale musíte dát opravdu velké, to znamená třeba v průměru skoro metr. A do těch pak můžete sadit třeba i stromy. Třeba bříza je taková úžasná věc, která vydrží všechno. No to právě potřeba zjistit, kolik metrů, kolik je to užitné zatížení těch stropů. S tím vám můžeme určitě třeba pomoct v rámci konzultace. Vůbec jako nemusíme projektovat, jenom vám můžeme s tím pomoct, že se třeba buď spojíme, nebo vám doporučíme statika, nebo se statikem se spojíte vy. Ne, nic není vyloučené. Všechno jde. Nemusíte použít břízu, to jsem tak jako řekla. To nemusí být bříza. Můžete třeba použít ten dřín, je vlastně všechny tady ty menší keře přirozeně rostou vlastně jakoby v lese, jakoby podrost. Tím pádem ty malé stromy tam můžete použít, ty jsou zvyklí na ten stín, že vlastně v něm žijou. Takže ten dřín tam klidně můžete dát taky. A to zase tolik lidí nezná, že by to byl alergen. On totiž alergen skoro všechno a to se nesmí říkat. Tak. Tak vám moc děkuju. Já navážu mimo moji prezentaci, jenom k těm vnitroblokům. My máme zajímavou zkušenost s takovým spolkem Bieno, možná je znáte, dělají taky vnitrobloky. A ten vtip, který oni přinesli do jednoho našeho projektu, je, že oni spojují ty vnitrobloky, že máte ty vnitroblokové sekce, jako vlastně rozškatulkované, každý dům má svůj část a oni vlastně jsou schopni nějaký participaci nebo v nějakém dialogu s těma obytnýma barákama, majitelema těch baráků, prostě domluvit, že se to třeba ty stěny zbourají a propojí se to jako v parkovou plochu. A my jsme to třeba dělali v Kamenické u našeho pečovatelského domu, ten je, myslím, přístupný, takže tam si můžete přijít podívat. Pomalu snažíme to rozšiřovat i dál, aby to bylo nová parková plocha, prostě normálně zástavby, kde nejsou stromy a není zeleň. Tak já jsem radní tady na Praze 7, to asi už o mě říkali, takže jako budu mluvit z pozice politika, ne teda odborníka, oproti dámám tady, tak se tím zabývám ve smyslu, že spíš se snažím nepřekážet a podporovat ty aktivity, které sami na Sedmičce se rojí a přicházejí, což je skvělý a proto nás to tady baví.
Mám to trošku obecnější, jak jako městská část se vlastně vypořádává s tou klimatickou změnou. Nebudu mluvit o těch mitigačních věcech, spíše o těch adaptačních, jako už moji předřečníci. A začnu teda tím, že my jsme v roce 2019 se přihlásili ke klimatické nouzi jako městská část. A snažili jsme se tím jako rozproudit tady diskuzi nejen v České republice, protože jsme byli jedna z, myslím, že první obec, která se k tomu takhle přihlásila tady v České republice, ale hlavně v Praze a trošku ponouknout naše kolegy na magistrátu, aby udělali totéž, což se nakonec podařilo, protože kolega Hlubuček se k tomu přidal, vyhlásila Praha klimatický závazek a pak klimatický plán, k tomu se ještě dostanu. Nebudu vám o tom vyprávět, všechno, co teďka budu říkat, má spoustu odboček a spoustu nějakých detailů, kde bychom se ztratili. Prostě jdeme, klimatický plán. Tak a v rámci těchto těch bodů, těchto těch našich jako závazků nebo oblastí, kde jsme chtěli být aktivnější, tak jsme začali konat. Slíbili jsme nové stromy, takže jsme začali v ulicích vysazovat nové stromy, což vidíte tady ukázky u průhonu a tady Janovského vedle Štrosmajerova náměstí, základní škola Štrosmajerova náměstí, hnedka vedle toho teda je nových, já nevím kolik, 7 myslím nových stromů. Není to žádná sranda vysadit strom, je to hodně, hodně drahá věc, všude vám překážejí sítě mají přednost, sítě mají ochranná pásma, přeložky sítí jsou drahé, prostě vysadit pár stromů vás vyjde na miliony, někdy i miliardy, když by tam byl nějaký plynovod nebo vodovod, tak prostě to je nemožný skoro. Takže hodně lidí chodí na radnici s tím, aby jsme vysadili tam a tam strom, ale v drtivé většině to není bohužel možné. A tam, kde to je možné, tak narazíte na další problémy a to je tady paní Mácová a její Ypsilony nám pomáhají připravit projekt výsadby nových stromů na Miladě Horákové, tam, kde zatím nebyly a to je právě ten problém, protože pak narazíte na památkáře, kteří vám řeknou, že to není prostě možné, protože tam nikdy strom nebyl a tak proč bychom ho tam dávali, že porušujeme prostě zvyklosti a tak. A nutí vás žít ve městě 19. století, přitom už máme 21. a to klima je úplně jiné, než bylo tenkrát. Takže to je jenom ukázka toho dalších 5 stromů, myslím, které bychom rádi vysadili a ten projekt teda pokračuje a asi to má jako celkem optimistický výhled, takže bychom příští rok mohli, paní Mácová se nezamračila dobře, takže příští rok, protože já to tlačím, aby to bylo dovoleb, protože to nestihlo, ale bude to příští rok. Takže budeme mít nové stromy a těch míst, kde budeme vysazovat nové stromy, je víc. My jako městská část jsme si nechali vypracovat takový generel nebo takovou jako kdyby velkou analýzu všech stromořadí na Praze 7, nějakých 1700 stromů. Drtivá většina z toho není naše, je to magistrátní a ve správě to má TSK, jedná se o takovou uliční zeleň takzvanou. Ty stromy nemají dostatečnou péči, ta údržba není dostatečná a to je důvod toho, proč jsme letos vlastně, nechci říkat přinutili, ale vymohli jsme si to, že Praha 7 byla vyňata z toho tendru velkého na správu uliční zeleně TSK a my si ji budeme moct začít spravovat sami. Je to trošku, si nabíháme, protože tu odpovědnost přebíráme my, ale zatím teda ne stromy, ale jenom zeleň, ale stromy jednou přijdou a ta naše analýza i té péče následný a návrhů, to dělají zkušení arboristi a zkušení odborníci, tak bude je převzata TSK, ne s nima sdílena, je to otevřené všem, takže je to za vaše peníze, že za veřejné peníze, takže my se s tím netajíme, ale bude to sloužit, aby ty stromy na Praze 7 víc prosperovaly a líp se jim dařilo. A já jsem optimista, že to takhle půjde dál. Tak, když mluvím o zelení, tak nejenom mám na mysli tu estetickou stránku, ale taky tu funkčnost. Ta zeleň TSK nebo ta uliční zeleň vypadala často jenom takhle. Oni to jinak neumí, bohužel. To není kritika, jo? Teď se to mění, restrukturalizace probíhá nějaká, víc peněz jde na tu zeleň i TSK, i naší městskou, takže mění se to k lepšímu, ale takhle tohle to byla minulost, aspoň doufám, že bude minulost. A tohle to je potom budoucnost, nebo současnost. Musím říct už jako nějaký 2-3 roky, nebo 4 dokonce. Vidíte, že to je záhon, který kvete každou roční dobu jinou květenou. Myslím, že to je hezký vstup, když jedete po nábřeží Kapitána Jaroše, kde je tohle, tak je to hezký vstup na Prahu 7. A tímhle způsobem se snažíme tady s kolegyněmi na životním prostředí, na odboru životního prostředí pokračovat. Tohle je ulice U Akademie,
před naším zásahem. To, co tady vidíte, je ještě hezký. Většinou to bylo takové místo černý sklády, kde jsme prostě každý týden odvážili ledničky, nějaký sporáky, nábytek, který tam lidi odkládali. Museli jsme teda přesunout pravidelné stanoviště velkoobjemových kontejnerů, který tam bylo, a to taky magnetizovalo ten nepořádek. K tomu se tak ještě potom vrátím. A snažili jsme se to teda jako zvelebit. V současné době už několik let to vypadá takto. Je to jediný platan s berlemi, který můžete v Praze vidět, možná v České republice. A ty berle jsou tam, nebo ta podpěra, já tomu říkám berle, jsou tam z toho důvodu, že když Akademie výtvarných umění dělá rekonstrukci těch budov okolo, tak vlastně museli z jedné strany trošku jako u té fasády jako odřezat kořeny toho platanu, a báli se, že nebude ta stabilita dostatečná, takže se vytvořilo tohle, ale myslím, že ta investice za to stála, protože ten platan je jako ozdobou toho nároží, a myslím, že to je podařené. Tak, další věc v té adaptaci na klimatickou změnu je samozřejmě voda. Že? Aby jsme neodváděli vše do kanalizací, tak jenom jako příklad tady uvádím naši realizaci teďka rekonstrukce dětského hřiště Ortonovo náměstí. Na Ortonově náměstí máte ten takový ten dětský koutek nebo koutek kroužek uprostřed, a vedle základní školy, která je tady, tak takhle z vaší strany levé strany, tak tam je dětské hřiště, teďka je hezky zrekonstruované. Doporučuji si tam zajít s dětma, pokud je máte, pokud ne, tak i vy, je tam lavička, můžete si odpočinout. A právě tam jsme vybudovali v rámci té rekonstrukce retenční nádrž, čili pod tím hřištěm je velká nádrž, z které potom čerpáme na závlahu, která je tam rozvedena, a voda se tam dostává z těch přilehlých střech, z té části, která se zrovna rekonstruovala, takže jsme to napojili na tu základní školu, takže nám tam stéká voda, my ji potom používáme na závlahu, a myslím, že to funguje, teďka je to první sezona, takže zatím to funguje. Máme tam i veřejné WC, tam ta voda je pitná, jo? Abyste se potom nebáli. Tak a vracím se vlastně tímto k vnitroblokům. My máme ve své správě několik vnitrobloků, které se postupně snažíme revitalizovat. A teďka nemyslím ty malé vnitrobloky, jak jsem říkal na úvod toho pečovatelského centra, to je takový jako mikropříběh, ale tohle vnitroblok u vody je ten větší příběh, je to vlastně otevřený veřejný prostor. Víte, kde to je? Nebo víte, Varhulíková ulice, je to vlastně tam za těma stromama, co vidíte po levé straně, tak tam bude budoucí park u vody, který tvoříme tady s paní Mácovou. Teďka to bude krásná upravená plocha, to bych potom nechal ještě tak autorku, kdyby vás to zajímalo, jak to bude vypadat. Nicméně přilehlý vnitroblok, hodně zanedbaný, podařilo se nám ho zkultivovat. Tady vidíte jenom těsně po rekonstrukci, takže tam ještě není tráva. Uvnitř máme pítko, lavičky, hráli jsme si ze stíny s osvětlením. Nějaké keře tam tady ještě nejsou, ale přibudou. Ty keře jsou hodně důležité nejenom kvůli klimatu, ale i kvůli ptákům, že my se teďka potýkáme s tím, že třeba zpěvní ptáci mizí, protože se třeba přemnoží straky a nebo kavky, a hodně to nemají ty drobní ptáčci, nemají kam se schovat, kde si dělat hnízda. Ono to zní jako tak poeticky, ale bohužel je to realita. A ty populace nám umírají, takže jakékoliv křoviny, které můžeme vytvořit, vlastně jsou v tomhle tom dobré. Tak, a takže to jenom k nitroblokům. Jinak nitrobloků více je na Praze 7 a ty další mají taky připravené rekonstrukce, revitalizace, ale to když tak potom bych vám řekl na dotaz. Tak, odpady, je to velký příběh, který taky souvisí s klimatickou nouzí. Tady jsem jenom z webu skopíroval tu nabídku, na kterou si můžete pak rozkliknout, co všechno my jako nějak řešíme nebo čím se zabýváme.
Nejsou to jenom kompostéry, kterých jsme zatím tady distribuovali 52 tuším kompostérů zdarma do vnitrobloků. Jde o to, že pokud bude zájem, můžete se na nás obrátit, klidně i na mě přímo. My vždycky, když je víc zájemců, tak vyhlásíme obecně, byly dvě vlny, tak třetí vlnu budeme vyhlašovat, kde jako evidujeme zájemce a potom třeba 10-15 těch vnitrobloků nebo těch bytových domů, nebo ten, kdo to chce, tak prostě nakoupíme. Zapůjčíme to na rok a potom necháváme zdarma. Jo, když to funguje, tak vám to necháme zdarma. Už mám to zrychlit. Čili další odpady a tak dál, mohl byste rozpovídat tady pytle na klíněnku a tak dál, to můžu říct potom někdy u piva. Elektrokola, to je jenom ukázka, vidíte, jak se krásně politici rádi fotí u elektromobilů. Chtěl jsem tím říct jenom to, že my nejenom, že jako radnice se zavazujeme k nějakému přístupu a řešení těch situací, ale chceme, aby i naše městské firmy, tohle je elektromobil pečovatelského centra, které rozváží obědy tímto elektromobilem, jinak se snažíme, aby i naše školy nebo třeba úklidová firma nebo poliklinika, aby šly do těchto z těch ekologických přístupů nebo zdrojů. Nevím, jestli to tam budu mít později, ale jo, možná budu mít ještě, takže to se vrátím. Jenom na znak problému, hodně se říká, co všechno je špatně, ale v podstatě tvrdá data nejsou. Praha 7 neměla tvrdá data, co se týče ovzduší. Takže my jsme s ČVUT teďka už druhým rokem tady instalovali 10 čidel, vy to tam nepřečtete, jsou to hlavně dětská hřiště, prostory kolem základních mateřských škol, aby jsme zjistili, jaká je realita, jestli po 8 hodině nebo před 8 hodinou tam má udusí naše děti a potom je tam čisto, nebo jak to vlastně, aby jsme mohli potom podle toho nějak uspůsobovat třeba plynulost dopravy a nějaké opatření. Instalujeme ty čidla taky tam, kde jsou třeba nějaké dlouhodobější stavby, tak aby jsme ochránili obyvatele, aby jsme měli jasně tvrdá data, že ta stavba, ten developer musí dělat něco jinak, než dělá dotečka, protože jinak oni se vymlouvají a znáte to. Tak, Po dlouhé době se podařilo domluvit s ČHMU, Český hydrometeorologický ústav, aby u nás opět instalovali, nebo kdysi dávno v historii to tady bylo, ale nějak se jim stalo, že měli nějakou stanici plonkovou, tak jsme se domluvili, že instalují u nás. Je to tady na Argentinské u mostu barikádníků. Tady máte data, dokonce to tady není moc vidět, ale to jsou zrovna z dnešních dnů, z dnešních hodin, z dneška jsem se snažil to tam dát. Takže vidíte, že zatím to nepřekračuje žádné limity. Je to všechno v pořádku, ale díky tomu víme, jaká je tam situace a nemusíme si to jenom vymýšlet nebo jenom domýšlet. Tak už budu hodně krátký, předposlední slide. Situace je taková, že městská část má hodně omezené pravomoce a limity a možnosti, protože my vlastně nemáme svoje pozemky, my jenom spravujeme ty místa. Všechno je v rukou a hlavní hybatel je tady hlavní město Praha. Naštěstí, jak jsem řekl na úvod, tak je tady nějaký klimatický závazek nebo klimatický plán Prahy, který myslím hodně dobře postaven. Kromě energetiky, udržitelné mobility a cirkulární ekonomiky a tak dál, co tam všechno můžete najít, tak na tom závisí i Praha 7, jak se nám tady bude dýchat a žít. A já už myslím, že radši skončím, že už na mě tam nervózně koukají. Tak, to je moje poděkování. Ovšem bych mohl říkat ještě spoustu dalších věd, například to, že nakupujeme jako Praha 7 jenom energii z obnovitelných zdrojů, čili certifikovanou i pro naše školy, i pro pečovatelský centrum, i pro kliniku, pro všechny naše instituce, jenom zelenou. Sice to je o pár 100 korun dražší, ale my jsme si řekli na radě, že nám to za to stojí, takže jsme do toho šli. A víc ještě věcí, takhle se snažíme dělat, ale abych to nevypadal, že se moc chlubím, tak už končím. Tak. Díky. Ten vnitroblok u vody, tak to byly magistrátní nebo městský nebo soukromý pozemky? Ne, to je náš Sedmičkovej, Prahy 7. Jo, tady ty pozemky my máme
štěstím, neštěstím. My máme jako vlastně málo pozemků, který spravujeme, protože třeba celá Stromovka je magistrát, celý Letenský stát je magistrát, Štvanice magistrát. My jako nablízko spolupracujeme s těma úředníkama a s magistrátem, takže to, jak se to daří. A máme štěstí, že třeba paní Jiričková, která má pod sebou Stromovku, tak to jsou srdcaři, to jsou lidi, kteří jako to fakt dělají dobře, myslím, a rádi. Ale máme toho hodně málo, to, co máme jako Praha 7, kde si můžeme jako kdyby tu fantazii pustit na špacír. A tohle je jeden asi ze třech vnitrobloků, který máme. A pak taky máme vnitrobloky, jako třeba tady u Průhonu, který nám už leta zavřeli. Tam máme mateřskou školku, to je takzvaný Černobyl, kde vlastně se zastavil čas. Tam jednou nám zamkli vchod, přístup a zůstaly tam ty hračky, Havel na zdi, všechno tam prostě jak v 90. Tam si třeba teďka jsme vyhráli nějaký soud, zase se někdo odvolal, takže to je jenom taky příklad toho, jak se k tomuhle třeba nedostaneme, k tomuhle vnitrobloku. Jiří Knitl, děkujeme. A teď představíme židle a bude ještě něco jako panelová diskuze. Teď se teda dostaneme do fáze, kdy si můžeme povídat trošičku obecněji, třeba nad rámec těch vašich jako profesních zaměření a konkrétních věcí, které jste tu prezentovali. Protože změna klimatu teď podle posledních zpráv IPCC zasahuje globálně úplně všechny lidi na světě a nejenom lidi v té míře, že když budeme vypouštět emise skleníkových plynů jako to děláme teď, tak do roku 2100 tu budeme mít o 3 stupně tepleji, než máme teď, což je vlastně dost šílená představa, protože s těma ekosystémama to hrozně zahýbe. A asi polovina lidí na planetě žije ve městech, takže ty města jsou vlastně důležitý místa, kde se nejenom teda asi může a má mitigovat to přispění ke změně klimatu, ale i adaptovat se na to, co nás čeká. My jsme se tu bavili o mnoha přístupech, jako jak se to konkrétníma drobnýma věcma dělá. Tak napadá mě otázka první, která ale může být úplně pro každýho, a to, o čem jsme se nebavili, jaký jsou ještě možnosti, jak jednotlivec, skupina, komunita nebo spolek může, pokud chce, ovlivnit to prostředí kolem sebe tak, aby skutečně pocítili ty dopady změny klimatu méně. Napadá vás ještě něco, co jsme jako nezmiňovali? A co je vlastně třeba důležitý jako prvek? Tak já nevím, jestli jsme se o tom úplně nebavili, ale napadá mě taková ta možnost zkusit jakoukoliv zelenou nebo i nezelenou plochu v tom městě, zeptat se, třeba podívat se do katastru, komu patří, zkusit třeba navrhnout těm vlastníkům, že třeba se o to někdo bude starat, protože pořád těch ploch ve městě je spousta. A může to být i prostě, nevím, malinká předzahrádka, malinká proluka někde úplně, kde třeba nevznikne žádná komunitní jako zahrada, třeba větší, ale domluví se prostě 2-3 sousedé a už, nebo prostě i jedna rodina a nějakým způsobem se můžou snažit, nebo prostě třeba při nějaké rekonstrukci budovy se třeba posnaží ozelenit střechu, udělat tam nějaký prostor, tak to asi nevím, no. Co třeba zádrž vody? A to nejenom skrze, a to nemyslím to jenom jako klimatizační efekt, který jako skrz výpar přes zeleň to klima, jakoby mikroklima zlepší lokálně, ale myslím tím třeba i vodu, která by se dala využívat, která by byla v nějakých větších kontejnerech, nádržích. Jsou takovéhle možnosti ve městě? A jaký? No, tak třeba ty nádrže jsou teďkon hodně jakoby na vzestupu, hodně se s tím pracuje, už kvůli tomu, že vlastně vy nemůžete, že když stavíte nový dům, tak v podstatě nemůžete napojit tu vodu na kanalizaci, to znamená, že vlastně vy musíte zbudovat nějaký vsak, a což už je vlastně ekonomicky logické, že si většina lidí teda pořídí rovnou už ten už vlastně tu nádrž. Vlastně první napadlo, když se o tady tom mluvil, tak ve chvíli, kdy se to propojí vlastně s tou ekonomií, aby to vlastně bylo zajímavé pro všechny, tak se vlastně začnou dít takový,
to je takový ten efekt, jako že vlastně to ty lidi začnou využívat mnohem víc, takže třeba ty retenční nádrže je jeden ze způsobů, jak vy můžete zadržovat vodu na svém pozemku a vlastně dál to ještě využívat. Slabá stránka retenčních nádrží je ta, že vlastně vy ve chvíli, když tam zadržujete tu vodu a když ji potřebujete, což je období sucha, tak tam není. Takže vlastně je to potřeba ještě napojit na nějaký ještě další cyklus, třeba co s tou vodou. Mně třeba hodně přijde zajímavý nějaký princip z Anglie, kde je využívaná ještě jako šedá voda, tak je to jakoby nazvaný, což znamená, že se ještě dává do okruhu voda, kterou třeba omijete ovoce, nebo že vlastně ten odpad je ještě rozdělený, ten, který jde do kanalizace a ten, který třeba by mohl jít do nějaký takový retenční nádrže, což je hodně zajímavé v tom, že vlastně když něco oplachujete nebo když používáte nějaký speciální já nevím, čističe třeba na nádobí, který jako jsou, který nejsou na nějaký chemický bázi a můžete je tam vlastně, můžete potom i takovouhle vodu nebo třeba po sprše, když používáte nějaký zase nějaký mídla, tak můžete tady tu všechnu vodu, který je opravdu obrovské množství, vlastně transportovat třeba do té retenční nádrže, to je teda úplně úžasný. A tady je vlastně i vnitroblok na Praze 7, kde vlastně všechna ta voda, co jim spadne na střechu, tak oni vlastně filtrují skrz tu střechu, skrz tu kořenovou čističku, kterou mají vlastně na stropě, že jim to zároveň vlastně ochlazuje a vlastně oni můžou takhle využívat jakoby dál, to mi přijde hodně zajímavé a myslím si, že takovýhle technologie i začíná vlastně vnímat i třeba například naši klienti, kteří se snaží být soběstační, protože vlastně s odpojením plynu a nějaký jakoby možná, já zase nechci používat slovo krize, protože to už se tady skloňuje hodně často, ale třeba i se změnou pohledu na energie, na ropu, na to, jak vlastně my topíme, tak myslím si, že čím dál tím víc se lidi zajímají o to, jaký ty zdroje můžou mít vlastně na vlastním pozemku a být soběstační, což je vlastně na jednu stranu docela zajímavé a vlastně možná tak trošku drsný. Tak. Já bych ještě u té vody na chviličku zůstal. Já jsem trošku myslel i takovou tu vodu z veřejného prostranství, když máme hodně míst vybetonovaných, vydlážděných, ať jsou to náměstí nebo ulice, tak nám odtud odtýká hodně vody, když jsou ty přívalové deště, které budou čím dál častěji. A pak existuje něco jako odlehčovací voda takzvaná, to nevím, jestli to znáte, ale to je prostě moment, kdy jako je tolik vody v kanalizaci, že se začne vypouštět ne do čistíren, ale přímo prostě do těch vodních toků v okolí, čím se vyplachujou ty kanalizace a všechno to, co tam nemá být, tak jde rovnou do těch vodních toků a dějou se pak další konsekvence, které nechceme. Tak jestli městské části nějak mohou tuhle vodu zachytávat, jestli se na tohle myslí a jestli existují i nějaké možnosti, jak to chytit prostě v tom veřejném prostoru. Tak já to trošku zproblematizuju, jo, protože já mám vhled do těch problémů, já už to vidím, když se řekne voda, tak já už mě to naskakují ty problémy, jo, co s tím budou, protože vám řekne zpráva komunikací, že žádný zasakovací plochy jako okolo komunikací nechce, protože jim tam zateče voda, v zimě to zmrzne a všem jim to popraská, jo. Síťaři to stejný, takže to je jako hrozně těžký s tím teďka změnit to nastavení přístupu těch institucí a lidí, kteří už leta dělají něco zaběhaně a tvrdohlavě a aby to dělali po novým způsobu. To, co se nabízí, tak to je ta modrozelená infrastruktura. To je to, co když děláte záhony, sázíte stromy, my to teďka se budeme snažit dělat na Sedmičce taky, anebo celopražský, jo, abych nebyl jenom Sedmičkový, tak ty sklony komunikací, chodníků, všechno se dělá tak, aby minimum té vody odteklo. Ale co s tou vodou se dá dělat, tak je taky problematický, protože když, nebo spíš to řeknu takhle, problém jsou hygienické normy.
Když my jsme měli zájem tady čerpat ze studny vodu, tady jsem strávil hodně energie, abych tady obnovil 3 pumpy a další 4 objevil a v Vintroblocích, ty historický, jo. Vyhrabali jsme, vyčistili jsme ty studny a jako tu vodu jsme chtěli využívat na splachy ulic třeba, aby se ušetřilo za jízdu té dodávky, té cisterny na základnu a tam. No, přišlo se na to, že jednak ta mocnost té vody není taková, ta hladina těch studen není už taková, protože jako dřív. Tady dole je to lepší, tady jsou písky, tady jako Holešovice jsou lepší než ta Letná nahoře. Ale pak přijde hygiena a řekne, ale to musíte mít jako certifikovaný, to musíte mít jako v normě tu vodu, ty kvalitu. Jo. Takže vlastně se nakonec přijde, že ani z Vltavy to není možný, tam je to ještě horší, že to protýká, to se mění, že studna je stabilnější, ale Vltava ta protýká. Takže nakonec přijdete, že spachujete normálně pitnou vodou, protože musíte. Jo. Zalejváte taky pitnou vodou, že musíte. Jo, jinak vám to hygienice nepovolí. Takže to jsou takový jako prostě věci, které vás nenapadnou a jak ono to vypadá krásně, idealisticky, co by se všechno dalo v tom městě dělat, ale vždycky to narazí na nějaké limity. A já bych spíš volal k nějaké revoluci. Pojďme proti síťařům, jo, a dejme zelenou stromům a tak, jo, a jo, hygiena, domluvme to, aby jsme mohli používat tohle. Oni vám to odborníci vysvětlí, že to není možný a že jsem naivka, jo. Ale pak taky narazíte na, když mám slovo, tak se rozpovídám, tak na lidi, jo? Protože nechci jmenovat, aby se na mě tady budoucí voliči nezlobili, ale jedna ulice, kde prostě chtěli prostě zelený pásy, zeleň, že si to tam prostě vybudujou a už adoptujou a budou prostě oni se o to starat. A když jsme tam teda udělali rekonstrukci chodníků za miliony, nechali tam travní pásy a tak dále, tak nakonec to dopadá, že my tam budeme muset s úředníkama sázet na koleni, protože ty SVčka se nebyly schopny domluvit, jo? Ta energie se ztratila. Jenom zjistili, aha, to je o penězích, to je o nějakým zalejvání, to je o nějaký energii, který do toho musím dávat. Jo. Takže jenom, že jako ono je to hezký se o tom bavit a jako nějak mít ty sny, ale potom, když přijdete na tu realitu, tak zjistíte, že možná jsme to jenom my tady, co jsou ochotní do toho něco dát. Jo. A pak to jako skončí na tomhle, když už nemluvím o těch normách a nějakých certifikátech a všeho, co to musí mít a s čím to má všechno souvislost. Jo. Nevím, jestli jsem odpověděl, ale... Vlastně vy jste tam zmínil tu modrozelenou infrastrukturu a to je v podstatě možná jedna jakoby z variant, jak vytvořit tu nádrž ve veřejném prostoru. Oni vlastně dle těch standardů, podle kterých by se mělo momentálně v Praze třeba sázet, tak třeba když se viděl vlastně ten projekt na Milady Horákové, který pan radní ukazoval, tak to je třeba jeden příklad toho, kdy ten každý strom má pod sebou vlastně nádrž, která má 16 kubíků, je vyplněná štěrkem, biouhlem a částečně i humusem. A v podstatě tady to složení umožní to, že všechna ta voda, která tam vlastně do toho nateče, tak může být přirozeně filtrovaná, to znamená, že vlastně by taková nádrž plná takového materiálu dokázala profiltrovat tu vodu, která jde třeba od aut a pročistit ji a vlastně co se tam zadrží, tak to si veme ten strom a vlastně zbytek se zasákne. Jsou to vlastně takové zasakovací retenční nádrže, něco jakoby mezi tím. Pak, co jste vy zmiňoval, to jsou takové technologické, bych řekla, až detaily. Jakoby všechno se dá řešit, i to odvodnění těch fasád. Jakoby není potřeba se toho tolik bát. Ono ve chvíli, kdy vytvoříte takovouhle nádrž, to znamená vlastně prázdné místo vyplněné třeba štěrkem, tak ona přirozeně, ta voda, si tam najde tu cestu, protože to je vlastně široko daleko nejlepší místo, kde se může hromadit. Takže ona se tam bude jakoby i přirozeně stahovat. Takže tady ty řešení se momentálně realizují, třeba v Praze určitě, ale je to celosvětový trend to vlastně řešit, že ty nádrže vlastně pro každý strom vytvořit. A ten strom potom vám to vrátí v tom ovzduší, že to vlastně provlhčí a odpaří to zase zpátky. Takže místo toho, aby to šlo do řek a do kanalizace, tak se to dá vlastně takhle, jakoby tom koloběhu té ulice, aby to tam zůstalo. Tak to jsem jenom chtěla doplnit, že jste vlastně na to narazila, že vlastně je to něco, co s tou vodou. Jenom doplním, že my máme asi 2-3 místa tady na Praze 7, který chceme jako takhle pilotně vytvořit jako modelově a snažíme se to jako prosadit na magistrát, aby si řekl, hele, tohle je model, který chceme aplikovat všude jinde. Jo. Takže tohle Milada Horáková bude jedno z těch míst, který, když se podaří, včetně těch rabátek okolo, že jo, nebo uvidíme, ten náš velký příběh, boj s památkáři, tak když se to podaří, tak to bude skutečně krásný příklad té dobré praxe, takže na to se já osobně těším.
Jo, já bych ještě zmínila dvě věci, a to jsou právě dešťové zahrady, což samozřejmě je jednodušší dělat třeba u těch soukromníků, a ne právě v tom veřejném prostoru, kde jsou ty sítě, kde to přesně funguje tímhle způsobem, akorát jsou to prostě třeba záhony nebo prostě nějaký prostě části zahrady. A druhá věc asi jako taková dobrovolná skromnost, no, protože když budeme prostě, samozřejmě všichni se rádi koupeme, všichni se rádi prostě cákáme, ale prostě ta voda, když budeme se sprchovat nebo prostě používat jí míň, tak holt jí míň oteče, no, takže. Dobrá. My se tady teď vlastně celou dobu bavíme o tom, jak zmírnit dopady klimatické změny na nás jako na obyvatele města. To znamená, abychom nechodili po rozpálených chodnicích, když jsou ty obrovský vedra letní. Ale trošku zapomínáme možná na to, nebo bych to teď chtěl jako nahodit do té debaty, že tu nežijeme sami jako lidi, ale že tady je prostě obrovské množství organismů, který sdílí ten prostor s námi. Dokonce město oproti těm plantážím, kde pěstujeme pšenici a to, čím se živíme, tak je mnohem jako pro biodiverzitu lepší místo, nebo je dokonce jako bohatší než mnoho naší venkovní krajiny. Tak když mluvíme o té modrozelené infrastruktuře a vy třeba jste konkrétně jedni z těch, který fungují v nějakých komunitních zahradách, jak cítíte, že se to místo promění, když se začne o tu zelení pečovat? Jaký druhy živočichů se tam vrací? Co tam jako vlastně zažíváte za proměny i z toho pohledu právě biodiverzity? Tak. Já bych se vrátila k tomu jednomu pravidlu, který jsem tam zmínila, to, že jedno rajče není neúspěch. Já to mám ráda, protože já sama jsem taky se snažila pěstovat a já se teda přiznám, já pak ten mikrofon totiž dám tamhle terce, protože to přesně určitě řekne, jaký ty druhy a všechno a já nevím. Já prostě nejsem pěstitel, takže já vlastně, mně se moc líbí přesně ta proměna. To, že a myslím si, že to takhle bude mít vlastně většina z nás, která je tady, že poznáte tu dobrou změnu, když jeden den přijdete do vnitrobloku, kde parkujou auta, jsou tam sice nějaký stromy, ale vlastně ta zemina je rozježděná od těch aut a jinak je to takový šedivý místo, kde sem tam je nějaký odpadek nebo prostě suť, kterou si, když si někdo rekonstruoval byt, tak to tam vyhodil, protože to se vlastně ztratí. A takže já jsem přesně ten člověk, který vidí tu změnu i v tom, že vy vyměníte tento rozježděnou plochu za prostě nějakou plochu, která je vhodná, jak protože tam, že tam po ní chodíte, takže tam prostě si hrajou děti, dá se tam uspořádat nějaká akce a že tam postavíte pár truhlíků, kde vám vlastně může růst jak to rajče, tak nějaká mrkev, řekvička, ale i nějaký kvetoucí jako květiny celoroční nebo prostě jenom trvalky, teda pardon, letničky, že prostě si uděláte jeden rok radost a vlastně objevujete tu krásu toho, co všechno tam může být v té zahradě. Jo, protože přiznám se, že spousta lidí, co potkáváme v těch zahradách, vlastně už není na i základní věci zvyklá, jo, jak vůbec pojmenovávat základní rostliny a živočichy, který tady ve městě s náma žijou, kde je vlastně najít, že nás překvapí to, že se objevuje mezi truhlících třeba plíseň, proč to tak je, jak vlastně ty věci pěstovat. Člověk si řekne, že to jsou přece základní věci, které každý zná, no musím se přiznat, že nezná. Jsou opravdu věci, které vás v té zahradě překvapí a myslím si, že všichni jsme tady celkem mladá generace, takže já jsem třeba zažila, že jsme dělali šnečí farmy a takovýhle jako zábavné věci a to dneska už vlastně ty naše děti už neznají a to si myslím, že se i snažíme v rámci těch zlepšovacích opatření nebo komunitních zahrad a opravy vnitrobloků a tak dále vrátit to, aby začali lidé se zajímat o to, co se kolem nich děje a vlastně hledat i ty drobné krásy toho, že poznávají tu i městskou přírodu, kterou tady máme, protože všichni si jako řekneme, že každý z nás chce vlastně odjet z města do přírody, když může.
Takže a klidně to takhle, kdo se chce ujmout. Už jsem teďka mluvil dlouho. Já to tady pak podám dál. Ještě k té otázce mi přijde důležité to, že jakmile se tam objeví nějaký kvetoucí druhy, tak se objeví hmyz, objeví se různí členovci a tak dále. To zas pomůže ptákům, aby se tam objevili, když jim dáme keřové patro, které fakt jako hodně chybí, jestli se si všimli ve městě, tak vlastně vždycky je buď trávník nebo kytka a nad tím vysoký strom a není ten keř. A pro ty ptáky je tohle úplně nejdůležitější, prostě pro jako spoustu živočichů, prostě úplně to gro. Plus, když se vymění druhy, které kvetou bez toho třeba jenom, aby byly dekorativní, ale nemají prostě jo, nektar, nemají pyl, tak zase prostě není to pro žádný hmyz. Tohle se třeba, to jsou takové jednoduché změny, nebo pokud se používají prostě takové ty tradiční keře, které prostě mají plody, mají květy, takže pomůžou vlastně těm ptákům, tak úplně je to fakt to nejdůležitější. Děkuji, já jsem přišla jako skvělý. Jenom, mě k tomu jenom napadlo, že vlastně, když tady řešíme park u vody, kde je součástí ta komunitní zahrada, když jsme to vlastně třeba diskutovali s ekologem, jak bychom mohli podpořit ještě ten návrh, jakoby, aby to bylo vlastně i pro ty živočichy nějakým způsobem zajímavé nebo poutavé, tak mu to přišlo hrozně jako legrační ten dotaz. A vlastně jsem v tom pochopila, že ten třeba můj pohled nebo i někoho jiného může být trošku vlastně zvrácený, že leckdy stačí, když mají klid a nějaký místa, kam se dlouho nezasahuje. On třeba říkal, že pro ty keřové skupiny, které už tam jsou třeba 20 let, tak by bylo nejlepší, kdyby do ní vůbec nikdo nešáhnul, protože vlastně ty společenstva, které jsou už teď za tu dobu tam na to navázané, tak bychom jim tam dali třeba lepší kytky, nebo že bychom vlastně tím to zase přerušili a zase bychom začali úplně od nuly. Takže tady to mi přišlo, nebo pro mě to byl jako takový jako aha moment, si uvědomit, že vlastně někdy je i víc to nechat bejt, tak to je jenom jen takový opozit jakoby tomu. Pardon, ještě mi právě k tomuhle napadlo taková ta klasická divočina, prostě aby bylo víc těch divokých míst, i třeba malých, prostě takový ty, co my považujeme za plavele, různé kopřivy a tak dále, který prostě pro spousty motýlů třeba jsou prostě záležitostí otázky bytí, nebytí a tak dále, jo. Že opravdu trošku toho nepořádku, který ale bude nějakým způsobem udržovaný, aby to zase lahodilo oku a přispívalo k relaxaci. No. Tak já bych se tady mohl ptát dál, ale myslím si, že je vhodný čas se na vás obrátit a zeptat se pro inspiraci. Já vám to předám, to je Ben. Jestli máte nějak zmapovanou tu faunu tady, protože tady se rozplýváte, co vidíte, ale třeba já se ptám z jednoho důvodu, když u tchyně zateplovali panelák, tak tam dávali nějaký budky třeba pro rechky. Tady zrovna u nás dělali nějakou nastavbu, udělali tam zaplať pánbu pěkně blbě a v tom polystyrénu, který tam nacpali, si udělali poštolky hnízdo a žijou už tam druhým rokem, takže mě by spíš jenom zajímalo, jestli to máte nějak zmapovaný a můžete třeba poradit, jakou budku si dát třeba na balkón nebo něco takového, popřípadně jestli má cenu nějaký, jestli jsou tu netopíři, udělat někde pro netopíra nějakou budku a podobně, jestli jako tohle vůbec má cenu, popřípadně jestli tu informaci tam jde někde získat. Samozřejmě i domečky pro včely, samotářky a takovéto věci, což s většinou lidi, když vidím jako po stromovce, kolik včel samotářek je tam jako zavrtaných a lidi potom dupou a v podstatě to ničí. A občas, když nějaká učitelka z mateřské školky vidí včelu samotářku zavrtanou do písku, tak to tam stříkají biolitem a podobně. Takže jako jestli osvěta a ta pomoc je někde nějakým způsobem dosažitelná. Děkujeme. Že se toho chce chytit, chopit. Ale pak klidně doplním, tady
Jo, no, já musím říct, že jako městská část nic takového touhle aktivitu nemáme, nebo neděláme. Jo? A je to hlavně z toho důvodu, že nemáme pod sebou ty velké zelené plochy, to znamená parky, které tady jsou, ale vím, že OCP, nebo odbor ochrany životního prostředí magistrátu tohle to dělá, mají tam odborníky v týmu, dělají třeba ve Stromovce pro veřejnost, třeba co se týče netopíru, nebo tak nějaké setkávání, co se týče nějakých těch speciálních jako keřových koutů nebo těch takových těch hotýlků pro hmyz, tak toto všechno oni jako nějak ví, dělají a vím, že dokonce mají nějakou, nechci, abych to řekl dobře, ale dělají si každoročně nějakou analýzu, vím, že vždycky se ptám na něco konkrétního, tak mi řeknou, že ano, teď tam byl ten odborník, teďka neřeknu to latinský, abych se tady nestrapnil, a ten to potvrdil, že tohle tam je a že se to chová takhle a tak. Takže tam určitá, to know-how tam je, co se týče těchto ploch u těch správců, jo, jak už to jsou magistrátní úředníci nebo třeba Lesy hlavního města Prahy, který to dělají. A ještě jsem chtěl něco říct, ještě tam byla jedna věc, na kterou jste se ptal. Jako mě jde jako o to, že když si někdo chce dát třeba budku na balkon, tak aby si dal budku pro toho ptáka, který tam zrovna má tu šanci zahnízdit, aby tam třeba nedával nějakou jinou, kterou tam bude mít 5 let a nic mu tam nezahnízdí. Takhle jsem to myslel. Jo, jo, jo. Tak tohle jsme schopni zprostředkovat. Pokud byste jako se dotázal radnice, tak vás na to navedu, já nebo moji kolegové. A ještě důležitý je, že my v rámci těch dotací, které každoročně dáváme jako městská část, tak tam je ta osvěta a to vzdělávání v životním prostředí je ta doména, jo? Kromě třeba vnitrobloku. Jo? Ale takže tam dostávají od nás spolky nějakých ochránců přírody a různých fanoušků přírody a i odbornějších spolků nějaký, ne miliony, bohužel jsme malá městská část, ale desítky tisíc na svůj provoz a to by byly třeba spolky, na které bych vás odkázal, že ty to tady monitorují, ty se tady pohybují, mají tu svoji základnu a ví o co. Kdyby byly nějak jako rozumně dohledatelný, popřípadně i já nevím, se dala stavebnice budky koupit, tak si myslím, že by to udělalo jako velkou službu. Jo, já to budu jako podnět, můžu to nějak začít rozvíjet na radnici, to není problém, rád. Děkuju. Já jenom k tomu doplním to, že pokud chcete mít budku, nebo pokud byste chtěli přispět vlastně těm ptákům, aby měli kde bydlet, tak nejdůležitější je to, aby měli jídlo. Protože oni, pokud tady se nebudou mít potravu a oni si zjistí, že tady třeba mají nebo nemají potravu prostě pro ty svoje mláďata, tak tady nebudou hnízdit. Jo? To je prostě taková klasická věc. A pokud tady přesně nebude třeba ten hmyz, tak tu nezahnízdí. A hmyz tu bude, pokud tady budou prostě keře, pokud tady budou květiny kvetoucí a tak dále. Takže asi možná spíš třeba začít i se ptát, jak můžu třeba na té svoje nějaké ploše zvětšit tu biodiverzitu, dát tam prostě ty rostliny, kterými podpoří ty ptáky, aby měli co jíst a potom jim právě zařídit i to bydlení. No. Ale nekrmit holuby, prosím. Jo, to je jako skvělý. My jsme se totiž setkali i s názorem, že jedna společnost taky dělá tady ty dešťové záhony a snaží se vlastně na těch svých vlastních pozemcích taky tu biodiverzitu zvýšit. A vlastně se setkali s tím opačným názorem těch občanů, kteří bydlí blízko těch ploch, že vlastně někdy se stane, že to zvyšování té biodiverzity vlastně v těch občanech, těch sousedech tam, jako zvýší tu averzi vůči tomu, jak řekne, musíte to posekat, protože tam se prostě, tam jsou ty včely a ty jsou strašně nebezpeční a tak dále, jo, takže ano, jo, takže zase tam bych přesně apelovala na tu osvětu, aby ty sousedi pochopili, proč se některé ty opatření a ty aktivity dějí, aby prostě věděli, že my vlastně chceme podpořit ty včely a že chceme prostě, aby některá ta zákoutí byla prostě vlastně buš, jakože divočina, aby prostě se nehněvali potom na ty naše zástupce na těch radnicích, že se o to nestarají a tak dále. Aby to nešlo jako kontra. Děkuji. Díky, ještě někdo něco? Díky. Já bych se ještě chtěla zeptat na kvalitu toho výpěstku, co můžeme ve městě vypěstovat. Jestli vlastně to může být nějakým způsobem horší, než když to vypěstujeme v přírodě nebo na vesnicích, tak když teda vypěstuju tu mrkev ve městě, tak je teda něčím horší, nebo je to úplně v pohodě stejná kvalita zeleniny, ovoce. Děkuju.
Tak, to je teda velmi zákeřná otázka. A já bych řekla, že to bude hodně záležet na tom, v čem to vlastně pěstujete. A tady ve městě máte buď možnosti, že teda pěstujete na rostlém terénu, normálně jako políčko, což v podstatě třeba Metrofarm takováhle políčka má, takže tam se můžete setkat a v podstatě je potřeba si vlastně prověřit, v čem to pěstujete. Když pěstujete ve vyvýšených nádobách, v truhlících, což dost komunitních zahrad to takhle má, že si pro to pěstování tyhle truhlíky pořídí, tak tam potom zase kupujete nějakou zeminu, která má zase nějakou certifikaci, takže tam ta kvalita je vlastně zaručená. Pak si dáváte pozor na ten kompost, který tam dáváte. Tak tam bych asi jako neviděla, že by tam hrozila nějaká závada. Naopak můžete se cítit jako fajn, že si to vypěstujete sám. V tomhle ohledu bych tady chtěla zmínit ale jinou aktivitu, kterou vlastně v souvislosti s potravinama ve městech se hodně často děje. A to jsou komunitní aktivity, které vlastně pomáhají přitáhnout do měst vlastně potraviny buď to lokální, anebo nějaké potraviny zase s nějakým jiným příběhem, které zase zvyšují tu hodnotu. Já bych zmínila teda dva příklady. Jedna jsou KPZky, Komunito podporované zemědělství, kdy v podstatě skupina nějakých sousedů se dohodne s lokálním zemědělcem a dostává nějaký podíl jeho výpěstků, což myslím, že je aktivita docela už rozvinutá, že takovýhle KPZek funguje už docela hodně. A pak tady ještě je nedávný projekt, jmenuje se to Výdej na chutí a ty zase přivážejí sem k nám do Prahy citrusy a plody z Řecka, i oleje, avokáda. A zase to má ten jako další aspekt toho, že vlastně je to, že vy platíte opravdu tu cenu, kterou to má, to ovoce, dozrává to včas, takže ta chuť je opravdu pravá. A ještě navíc to má ten komunitní rozměr, protože zase je to výdej do nějaké komunity. Takže existují prostě i různé způsoby, jak vlastně si obohatit ten svůj potravinový základ, který každá rodina má, tím, že si něco vypěstuje a tím, že vlastně přemýšlí o tom, co bude na tom svém talíři mít. Jestli to ještě chce někdo doplnit? Já to doplním tak, že vlastně ve městě lze úplně snadno i třeba v nějakém vyvýšeném jako truhlíku, prostě, který třeba nemá 20 cm, ale má aspoň 30, si vypěstovat řetvičky, mrkev, úplně naprosto cokoliv. V nějakých větších nádobách, prostě, který nemusí mít metr, ale třeba nevím, půl metr, tak prostě opravdu už vypěstujete i rybízy, ovoce. Opravdu jako ta varieta těch věcí je obrovská a myslím si, že tu chuť, nebo pokud máte přesně nějaký substrát, je dobré si koupit nějaký třeba buď nějaký s nějakým testem, nebo organický, nebo natur, nebo něco takového, dá se to najít, tak to krásně dopěstujete. Jediné, co záleží na vašich podmínkách, záleží na tom, na svitu vlastně slunce, protože pokud tam máte přistínění, tak nikdy nevypěstujete tu zeleninu nebo prostě ty produkty tak, aby třeba vám pak vydržely, že jste třeba zvyklí, nevím, že dýně by vám normálně vydržela až do jara, když byste si ji uskladnili, ale tady třeba i my u nás tady na Botanikule, tím, že tady prostě není, tady je osvit třeba 3-4 hodiny denně, tak sluneční, tak prostě nemají takovou sušinu ty produkty, aby to vydrželo. Jo, ale jinak na to spotřebování je to úplně v pohodě a opravdu bych se nebála i na, nevím, někde na severu si vypěstovat aspoň nějaké bylinky nebo natě nebo prostě saláty, opravdu cokoliv, protože jednak je to taková krásná aktivita. Člověk má radost, že mu to roste prostě a opravdu nejde o to, jestli to rajče bude jedno nebo jich budou 5 kilo, ale jde opravdu o tu aktivitu, kde i člověk prostě se zrelaxuje a je víc v pohodě a zároveň si vypěstuje něco fajn.
Jestli teda můžu, tak já bych se ty kvality teda vůbec nebál, protože asi před 5 lety dělala Vysoká škola chemicko-technologická rozbory teda medu po celé republice a všichni říkali, jo, z Prahy to bude ten olovnatý med a ku podivu pražský medy vyšly úplně nejlépe. Já tu studii teda mám na svých stránkách a možná, jestli by nebylo od věci, kdyby se s Vysokou školou chemicko-technologickou dohodli i komunitní zahrady a udělali něco podobného, protože tam opravdu to bylo vypracované v rámci diplomové práce a chemicko-technologická škola by měla zadání diplomky a vy byste měli ty data, protože tady se furt bavíme, je to kvalitní, není to kvalitní, dokud nemáte ty data a nikdo neudělá ty rozbory, tak se tady můžeme bavit hodinu a každý bude tvrdit něco jiného. Leží ještě někomu něco na srdci? A vám? A ještě jedna ruka. On to bude takový hodně konkrétní dotaz asi na pana radního, ale ty retenční nádrže, co jsou v sadech letenských, ty nově budovaný. No. A tak jenom by mě zajímalo, z čeho je to vlastně, nebo z čeho to má být napájený, že to takhle na kopci. Mělo by to jít z Rudolfovy štoly, přičerpávaná voda, a byl tam projekt jednodušší, který šel normálně vodovodem přes ten mostek z hradu, přes hrad, a tam to má velký příběh, který řeknu mimo mikrofon, no, prostě pan prezident tomu moc nepřál, takže Praha se musela obejít jinak, takže kolegové vymysleli tohle řešení, které je trošku jako těžkopádnější, ale myslím, že to je dobrý projekt, dobře vymyšlený, a hlavně letenský sady potřebují vodu, jo, a tady to místo, myslím, že se to stane prostě oblíbeným místem pro návštěvy a bude to jako příjemný a zároveň ta zeleň z toho bude prosperovat, takže já mám z toho radost, někdo ne, já prostě z toho mám radost a zbytek asi mimo mikrofon. A jinak teda, když končíme, já jsem nadšený, že tady potkávám lidi, kteří na mě neřvou po dlouhé době, že nemají kde parkovat a zajímají se o tom, kde jako udělat víc zeleně. To je úžasný, jako mám s tou upřímnou radost. Taky jedna z mála. Tak jo, tak to pojďme uzavřít. Děkuji vám všem, že jste byli součástí události, která se jmenuje Napříč Prahou adaptovanou, a děkujeme řečníkům, kteří byli moudří a dost nám toho pověděli, i vám, že jste pokládali hezké otázky. Mějte se hezky a nashledanou.